Kdysi dávno u řeky chytal indián ryby. Měl jen jeden prut a každý den chytil jen velmi málo ryb. Jednoho dne za indiánem přišel kovboj a zeptal se, proč si nekoupí druhý prut, aby chytil více ryb. Indián odpověděl, že nepotřebuje víc ryb, neví, co by s nimi dělal. Můžeš je prodat a vydělat si nějaký peníze. A co budu dělat s tolika penězi? Můžeš si koupit další pruty a člun, abys chytil ještě více ryb. A k čemu mi bude tak velká spousta ryb? Všechny prodáš a vyděláš si opravdu velké jmění. Nebudeš muset pracovat. Budeš šťastný, dělat, co chceš. Vždycky jsem chtěl chytat ryby. Nikoho nemám, jsem sám a rybaření mě dělá opravdu šťastným. Z toho plyne jedno staré indiánské poučení. Peníze tě nemůžou udělat opravdu šťastným, pokud nemáš lásku, nemáš rodinu, přátele, zájmy, více peněz ti štěstí nepřinese. Víc koupených krámů tě šťastnějším dlouhodobě neudělá. Bez peněz je člověk mnohdy o dost šťastnější, pokud má pro co žít. Štěstí si za peníze koupit nemůžeš.